Vítejte u našeho dalšího videa z naší malé a veselé dílny společnosti Securitila. Dneska tak tu máme novou sirénu od zabezpečovacího systému Ajax. Venkovní siréna Ajax umí to, co všechny moduly systému Ajax v základu. Je napájena baterií, ta má výdrž 5 let života, a teda nejenom 5 let života, ale vydrží nabitá 5 let a potom ji jednoduše stačí vyměnit. Je to tu klasická tušková baterie, uvidíte ještě ve videu. Siréna, kterou máme tady, tak je vybavená i gyroskopem, takže ve chvíli, kdyby se vám někdo snažil sundat, urvat nebo něco podobného, spustí se alarm a nemusíte se u toho alarmu bát, že by ho sousedi snad ignorovali, protože má nastavitelný rozpětí od 85 do 113 decibelů, což je víc hluchu, než udělá Boeing 747. Googlil jsem to, Boeing dělá jenom nějakých 109 decibelů a to je hranice, kdy už hrozí poškození sluchu. K tomu dosah signálu v siréně až 2 km a prakticky nulová šance na falešné alarmy. A snadná instalace. To jsou důvody, proč byste měli chtít zabezpečení přímo od Ajaxu. Link na sirénu, jak tady na nový model, který, když se takhle podíváte, je menší, praktičtější a navíc má vyměnitelný kryt, na který si můžete nechat něco natisknout, klidně logo vaší firmy nebo něco takového. Tak máme i starší model, je to klasická siréna a to je vlastně úplně všechno. Jsem Jakub, za kamerou stojí Ivan a společně jsme Securitila. A teď na našich stránkách zuří podzimní slevy a v případě středních Čech nebo Prahy, tak si dokonce s námi můžete domluvit i konzultaci přímo na místě u vás, které chcete zabezpečit. A to zdarma bez závazku. Uvidíme se u vás nebo v dalším videu a mějte se krásně.